Ježišmarja, to jsem se... V tom mi nedělejte. Já tady od rána jedu naplno a vy takhle vtrhnete dovnitř. Tak dobrý den, co pro vás můžu udělat? Já jsem se k vám přišla podívat. Doporučila mi vás jedna moje kamarádka, že u vás seženu ty úplně nejnovější modely. Neříkejte. Kamarádka má pravdu, tady seženete jenom ty nejnovější modely. Úplně nejnovější. Kapesník, kdo vám dal kapesník, tatínek? To ne o tatínka, ale od strýčka. Strýčánek hodnej. Kolik pustil lajdák? 50 tisíc. 50 papírů, no tak. To si od nás něco odnesete. Ale když na vás koukám, vyjdete za 5 minut 12. Tak to je. Já vás potkat v parku, zahodím prachy a zdrhám. Nohy na ramena. Šup, domů. Opravdu tohle se nosilo tak někdy v roce sakra. No, ale něco s tím uděláme. Tak aspoň, že to víno. Já bych pro začátek navrhoval takový šikovný kabáteček. Je to New Collection Second Hand. No, že bych z toho byla nějak unešená. No, je to dokonce nějaký špinavý, nebo co? No, když se to jmenuje second hand, to musí, a to není špinavý, jako že by to někdo tahal. To ne. To je jako, že to je z druhé ruky, jo. To se podívejte tady na tu cenovku. A je vám hned jasný, že takovýhle hacofrak by někdo... 15 tisíc. No, dítě. To vám teda povím. To by nikdo nosit nemohl, že jo, dopředu, když to stojí 15 papíru. Já to tady nechám, protože to z vás udělá opravdu bombu. Když myslíte. Tak. Co máte dál? Co bychom udělali? No ty džíny, to je taky bída teda. To je bída. Já bych navrhoval tyto. Prosím, je to model chytrá horákyně. Můžete nosit v zimě, v létě, tadyhle, když je vám potom zima, tady dáte podkolenčičko. No to bych snad našla někde lepší v popelnici. Proč jsou tak, prosím vás, drahý? No, protože to je poslední model od Versáčeho. Prosím vás, to jsou ručně dřený džíny, ručně dřený. To nedělají někde větve v tržnici ve stánku. Na to jsou speciální oděrovači a ty to dřou a dřou. Jo, a ty nejdražší džíny, tak ty jsou varovaný od samotného Versace. Co stojí za zmínku? Letos se třeba vůbec nebudou nosit opasky, nosí se špagáty, taky ruční oděr. No, já myslím, že tohle je úplná pecka. No, já nevím, no. K tomu ty ceny, to vám teda povím, levný teda nejste. Ne, tak, prosím vás, nikdy neseženete dvoje džíny stejně odřený, jo? Na to si dáváme pozor. Co hadr, to originál. Tak co dál? Botičky, no ty jsou taky zoufalý teda. To bych si nevzal ani na pole. Teďko frčej holiny. Tohle to je úplná pecka, já to tady rozšmiknu. Šup. Já se trochu vždycky trošku bojím, že se střihnu. Tak, co tomu říkáte, kozačky? To je docela roztomilý, no, je tady ty kytičky. Tak... S kytičkama je to celoroční obuv, takže to můžete tahat furt. A není v nich v zimě zima? Je v nich zima, ale tak frajeřina nezebe, že jo? A v létě? No a v létě se v nich musí trochu potit nohy, ne? Trošku, ne, to ne, hodně se v tom potí noha, ale... Zase to má výhodu, že když přijete doma a zujete se, tak to každý zaregistruje. No tak já myslím, že bychom to mohli vyzkoušet, co říkáte? Myslím, že jo. Tak běžte tak... do kabinečky, jo? Šupiky, šupiky. Hezky vyzkoušíme, já takhle tím háčkem to trošku takhle zvednu ten hadřiček, tak prosím. Já jsem si všem, ještě to tričko je takový bídný. Já bych tady měl ještě model Television Prime Time, jo? Takže můžu ještě? Já nekouká. Děkuji. No to ještě, abyste koukal teda. Já vám tam trošičku přisvítím, můžu? Ano, můžete. Děkuji, budete moc hodnej. Šup. Dovolte, co to děláte? No koukám, jestli to hačá všecko, jestli to sedí. No krásný, úplně jiný člobrda. Pojďte na světlo hezky tak. Hezky otočím, no pěkný, pěkný. Spíš mi vysvětlete, na co jsou tady tyhle ty suchý zipy? No tak to je tričko Television Prime Time, to se tady takhle čapne za ty růžky a udělá se cvak. A už každej čučí na bednu. A tady ten budí. To je měřák sledovanosti, kdo zrovna vejrá. Já myslím, že budete spokojená, děláme i džínečky s oknem. Tady padáček, šup a vysadu taky. Tak, pěkně. Já myslím, že s budíkem si vystačím. No vidíte, krásný, krásný. Tak to takhle zadeklujeme. No. Takže to spočítáme, zúčtujeme spolu?
Určitě. Tak jo, tuhle část mám nejradši. Kap, kap, kap. Takže to máme tričko s televizí, kabátek versráče, ruční oděr, jedny džíny chytrá horákyně a holinečky s květy. Úžasný. Ne, s květy na té s kytičkami. Tak. Takže to dělá 49 990. Šup, šup, šup. 15, 20, to je dobrý, drobný si nechte. Dobře, děkuji, děkuji. Ještě jsem mi nemusela vydělávat sama. Strejček to je, ale no jo, no tak vy to známe všichni. No, než nám utečete, pokud budete potřebovat poradenství, to je samozřejmě zdarma. Přijdu ráda. Jednu návštěvu, pak už je to teda za peníze, ale pro začátek doporučím něco udělat s tou hlavičkou. Méně líčení a trošku vzít to do hola. Ono to pak, jo. Aby se to nakoplo trošku. Ještě tady máme bonus červené ponožtičky. Originál versráče. Tady si je takhle obujete, tak šup. Vyjedou z toho palečky a můžete to nosit i do Vietnamek. Velice praktické. Je, vy jste hodné. No a jako bonus ještě jeden. Poukázka do restaurace značkové luxusní restaurace Bullshit na sežraný oběd. Papa. Tak děkuju moc. Papa zlatíčko, papa. Ježišmarja. Zrovna teď pošle versráče novou kolekci. Nejdřív double deckery na hlavu takhle a pod prsenky to vypadá jak čepice pro dvojčata. No. Ale krásný košile na petlice, tak si ji hned zkouší. Alice! Ano, ahoj. Už běží jak jela. Dobrý večer. Vy jste určitě poznali. Alice Konečná, ahoj. Ahoj, dobrý večer.